Pane Halíku, oni mě cenzurovali s mojí otázkou. A já jsem se chtěl zeptat z pozice silného ateisty, který nenávidí katolicismus. No to je výborný. Ale oni mě nenechali. No to je hrozný, to musím se zeptat. No, já mám rád. Já jsem bývalý disident, který chartista, který dělal topiče v Národopisném muzeu léto. Zatímco vy jste měl výborný job za komunistu, teda mimochodem. Ty alkoholiky myslíte, jo? No, ty alkoholiky, no to bylo pořád lepší, než házet lopatou do kotle. Jo. Asi, jo. Jako s vysokoškolským diplomem, jo. Můžeme to dokončit tady? Jo. Ahoj. Jste dobrá stránka na to? Vy se... Lucie. Děkuju, no, zvabná přednáška, budeš tady ještě někde jinde? Teď budu na Harvardu dva dny a pak na Harvardu, tak přednášky? Ne, tam nějaký kolokvium. Aha, tak jo. Jsem rád, že jsme se viděli. Můj syn tě chtěl hrozně poznat, ale no, moc jsem ještě nedopravil, nevidím ho. Takže až někdy Já učím na TAFC univerzitě. Kde? Na TAFC univerzitě umění politické. Já mám prostě dojem, že vy chcete stavět ty mosty proto, abyste rehabilitoval katolickou církev. Jo. No tak jste katolický kněz, že jo. Takže věříte teda v tu organizaci, která se vyznamenala v historii těma nejstrašnějšíma zločinama. A vy přece nemůžete nevidět, že náboženství v současném světě je problém a ne řešení. Jako, je tak i tak, jo? To se člověk nemůže vidět. To přece vidí každý, co teď náboženství způsobuje v globalizovaném světě. A vy se to snažíte oprášit, tím pádem se snažíte v podstatě podporovat zase další utrpení a krve prolití. Já vím, že máte některé myšlenky krásné, fajn. Ale prostě ta pozice z toho katolického... Je to nelogický, ne? Jako ta katolická církev tolik pomohla k tomu vzniku demokracie. Myslíte Tiso, třeba za druhé světové války, katolický kněz slovenský? Myslím Filipíny, myslím Polsko, myslím Argentinu. Filipíny. Na Filipínách křesťané stáli přece na straně Marcose, toho největšího strašného vraha, který popravil statisíce komunistů. Jenom proto, že byli komunisté. To nemyslíte vážně. Zprostředkovala přechod k demokracii. K té demokracii, kde prostě statisíce lidí bylo popraveno. A dodnes tam prostě trpí levice, Filipíny. Prosím vás, já jsem zrovna žil s jednou Filipínkou tady. Jako ideologický pohled naprosto. No zrovna tak jako váš. Zrovna tak jako váš. Já vidím oboje věci. Vidíte jenom jednu stránku, já vidím oboje. Já vidím to pozitivní i to negativní. Vidíte jenom to negativní. To je ten rozdíl. Já nevidím nic negativní. Já právě jsem naprosto pozitivní. Kde vidíte ty pozitivní věci církve? Pozitivní věci církve? Nevidíte. No katolický skoro nikde, protože jsem tady byl zapojený celé do toho skandálu prcání dětí katolických kněží. Tak se díváte. Kteří skoro každý druhý z nich. Až bude mít piva, tak budete to vidět možná. No já mám první pivo. Jo. Ale pohled máte, jako byste jich nehodili. No dobře, jak nechcete diskutovat, fajn, skvělý, no, tak si volíte prdel.